A nemůžeme vystupovat. Já to taky můžu. Pojďte si se mnou povídat. Nemůžeme vystupovat, nemáme porotu. Dobrý. No, tak to je docela... Jak se těšíš na vystoupení? No, nejsou připravení. Nevím, jak se těším, já to taky nevím. Ty víš, jak se těšíš na vystoupení? Jak oni stojí? Docela jo, a co tréma? Máte trému? Kde ta Marina stojí? Trochu, dobře, mají trochu trémy, děvčata z Jirkova. Taky máš trochu trémy nebo hodně? Trochu. Kolik je ti let? 8. Aha. A tobě? 9. 9 let. A... Míň. Kolik je ti let? Míň. Ano, určitě velký potlesk. A řekla jsi mi, kolik let ti je teda? Oni jsou unavený. Když jsem se narodil, takže taky nevím občas, kolik je let. Tobě je kolik? Tam jde. No. Neutíkej nám. To jsem nechtěl, maminko, promiňte. Paní choreografko, já jsem tu holčičku rozplakal, to jsem nechtěl. No. Pojď se mnou, pojď tancovat Teresko. 4 roky, ta si zaslouží potlesk, pojď Teresko, pojď. Už se na nás usměje, jenží slzičky. Já se omlouvám, určitě Teresce, mamince, choreografce. Wow. To jsem nechtěl jí rozplakat, to jsem fakt nechtěl. Usměj se na nás, Teresko, všichni ti zatleskali, to tady sedí a my můžeme začít. Ty to máš. Já to mám hodně. Já taky. Tady.